Jakub Koutný, teďka David Polášek z domácích při akci, Jarda Frebord, Martin Repa znova Frebord a je to gól, jeho levačka. Potvrzuje to tím, že zatím bývá, zatím je napsán jako jediný střelec domácích a srovnává na stav, nebo snižuje stav, pardon, na 1-2. A Jarda Frebord a podívejte, a zase jeho levačka. Srovnává, teď už to říkám dobře, na 2-2. A utkání začíná odznovu. Zazulky. A útok domácích. Frebord. A je to gól. Takže Jarda Frebord a třetí gól do sítě hostujících Žabinských Vlků. A přetáčí převahu v brankových střelách, respektive v brankách na stranu domácích.